Jak zlepšit VAR? To je otázka, na kterou se pokusím odpovědět v dnešním videu. Podíváme se, jak VAR funguje, jaký klub se stoupil kvůli špatnému rozhodnutí rozočích, jak naopak VAR pomáhá, jak by se dala zlepšit komunikace rozočích z VAR a zároveň, jak by se dal celý proces urychlit. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Mimochodem, pokud chcete podpořit naši tvorbu a chcete více podobných videí, tak v popisku máte odkaz na náš fotbalový merch a je jednak můžete mít hezký Vánoce a zároveň podpoříte naše videa. V první řadě je ale potřeba si ujasnit, co vůbec VAR dělá a jaká je jeho funkce. U každého zápasu minimálně v Premier League sedí vždy rozočí, který celý zápas sleduje a na kamerách má možnost sledovat zápas z několika různých úhlů. Zasáhnout však může ve čtyřech různých případech. Musí se jednat o gol, penaltu, přímou červenou kartu nebo chybu identity. V jednoduchosti pokud se ve vápně stane faul, kterého si rozhodčí nevšimne, nebo ho neposoudí jako nedovolený, tak zasáhne VAR a poradí hlavnímu sídímu, aby se šel podívat k obrazovce a celou situaci zkontroloval a následně nařídil pokutový kop. Zároveň v opačném případě, pokud rozhodčí nařídí penaltu, o které si rozhodčí u videa bude myslet, že byla nesprávně nařízena, tak pošle rozhodčího na hřišti znovu k obrazovce, aby celou situaci zkontroloval a penaltu následně odvolal. Při obou rozhodnutích spolu rozhodčí na hřišti a rozhodčí u videa komunikují a vzájemně si vysvětlují, proč dané rozhodnutí udělali. Ve finále by se měli zhodnout a dojít ke společnému finálnímu rozhodnutí. Pokud se však společně nezhodnou, rozhodující slovo má pořád sudí na hřišti. Problém ale je, že je VAR používán až zbytečně příliš často i v momentech, kdy to není potřeba, čímž se zápas zbytečně zdržuje. V prvních deseti zápasech letošní sezony Premier League bylo VAR použito 65krát, ale pouhé tři rozhodnutí byly po zkontrolování VAR následně změněny. To je alarmující statistika. Pouhé tři změny rozhodnutí při 65 kontrolách se naprosto míjí s tím, co by VAR mělo dělat. Stačí se podívat na oficiální popis. VAR nezaručí 100% přesnost rozhodnutí, ale jejím cílem je pozitivně ovlivnit a pomoci rozhodčím na hřišti k lepším a spravedlivějším rozhodnutím. Tohle je oficiální popis VAR, respektive jak by VAR mělo fungovat. A já s tím naprosto souhlasím, fotbal nikdy nebude stoprocentní a nezachrání to ani VR, protože se jedná pořád o lidský faktor. Ale důležité je rozhodčím pomoct a vyhnout se těm šíleným chybám, které týmy stály velká vítězství a v minulosti jich bylo hned několik. Chybná rozhodnutí několikrát ovlivnili titulový zápas, finálový zápas lig mistrů nebo týmy poslali do nižších soutěží. Zpětně si pamatuju, když Atletico Madrid vyhrálo La Ligu kvůli tomu, že Messi mu nebyl uznán go kvůli offsideu, který vůbec neexistoval. Cardiff pro změnu v minulé sezóně se z Premier League kvůli gólu Aspilicuety z více než metrového offsideu. Maradona nebo Anry dali gól rukou a takových případů naprosto fatálních a rozhodujících chyb bychom našli desítky, takže primární je, že VAR tyhle největší faily dokázal vymazat. Problém ale je, že je hrozně málo informací. Fanoušci na stadionu nic neví a trvá to příliš dlouho. Krásný příklad je gol Auby na Old Trafford proti Manchester United. V první řadě nechápu, jak tohle rozhodčí nemohl vidět. Vždycky prokazuju lineovým rozhodčím velký respekt, protože jejich práce při offsidech je podle mě extrémně náročná, ale v tomhle případě stál Maguire přímo před ním, přímo před k lajnovým rozočím více než metr za aubou. Přesto lajnový sudí odmával naprosto nesmyslný offside. To jsem nepochopil, ale zároveň video trvalo více než minutu, aby celou situaci vyřešil. Naprosto jednoznačná situace, která trvala vyřešit zkrátka až příliš dlouhou dobu. Navíc fanoušci na stadionu vůbec nevěděli, co se děje. V první řadě byl offside, jenže poté najednou rozočí odpískal, že to byl gol. Hrozný zmatek a pro fanoušky na stadionu to nedával smysl, protože nedostali žádné informace, proč byl gol nakonec uznán. Na druhou stranu je potřeba upozornit na to, že nebýt VAR, tak by nebyl uznán naprosto jednoznačný a regulérní gol a řešili bychom zde, že byl Arsenal okradený. Díky VAR naštěstí vše bylo rozhodnuto naprosto správně a pouze se celá situace ještě musí vyladit, aby fanoušci byli lépe informováni a zároveň se zkrátila doba vyhodnocování. Takže já vůbec nekritizuju to, jak se to vyhodnocovalo nebo že se to vyhodnocovalo, ale zkrátka ta doba byla až příliš dlouhá. Každopádně je naprosto správný, že nakonec to VAR zkontrolovalo, protože chceme ve finále správné rozhodnutí, chceme spravedlivý rozhodnutí a ty nám VAR velice často přináší. Teďka se trochu podíváme na to, jak by VAR mohla fungovat podle mě a jak by se to případně dalo zlepšit. Jedna z variant, jak by mohlo fungovat VAR, je, aby si sami rozhodčí vyžádali kontrolu jednotlivých rozhodnutí u videorozhodčích. Například pokud si vzpomeneme na gol Manchester United s Liverpoolem, tak vše začalo faulem Lindelofa na Origiho, který ale rozočí nemohl vidět. Zkrátka stál v takovém úhlu, že neměl žádnou šanci, aby si faulu všimli. Jenže právě v tuhle situaci může zasáhnout videorozočí a zde vidím prostor, jak celou komunikaci vylepšit. V případě Origiho s Lindelofem úplně stačilo, aby hlavní soudí na hřišti řekl do sluchátka, zda mu videorozočí může zkontrolovat tenhle souboj, protože ho neviděl pokud by ho rozhodčí u videa zkontroloval, gol United by přirozeně neplatil, protože by viděl faul, ohlásil by to hlavnímu rozhodčímu, no a ten by odpískal, respektive odpískal by faul, gol by neplatil a odkázal by se na pomoc video rozhodčího a faul Lindelofa. Takhle jsme se dostali, i přesto, že máme VAR, tak jsme se dostali k negativnímu rozhodnutí a vlastně chybě v podobě videa, protože se to jenom neskontrolovalo. Respektive rozhodčí si nevyžádal tuhle kontrolu, protože si ji ani vyžádat nemůže. Tady teda vidíme jasný příklad, že ani VAR nikdy nebude stoprocentní, ale video je pořád jenom technologie, která by měla rozhodčím ve finále primárně pomáhat. Pokud by si teda sami mohli vyžádat zkontrolování celé situace, určitě by to jejich práci pomohlo, na druhou stranu je potřeba si zase uvědomit, co by tenhle fakt znamenal na samotném hřišti. U hráčů by to vyvolávalo stále větší kontroverzi, protože by prakticky každý souboj chtěli po rozhodčích kontrolovat, respektive by na svůj tlačili, aby si vyžádali zkontrolování daného souboje, což samozřejmě nejde. A teď je otázka, zda by něco takového vůbec bylo prospěšný a aby to ve finále rozhodčím ještě zbytečně nepřidělalo další práci s uklidňováním hráčů na hřišti. To už je zase na delší povídání, pouze jsem chtěl nabídnout jednu variantu, ještě mě napadla druhá s tím, že by to vyžádání nekontroloval rozhodčí na hřišti, ale u videa by byl jeden extra člověk, který by pomáhal tomu videorozhodčímu kontrolovat dejme tomu nějaký ty detailní souboje, pokud by padl gol. Myslím si, že kdyby tam bylo o jednoho člověka víc, který by měl dejme tomu na starosti tyhle konkrétní situace, tak si myslím, že by to taky mohla být zajímavá varianta a zároveň i z toho pohledu, že by se nevyvíjel tlak na hlavního rozhodčího, ale tlak na video rozhodčího, na kterého ale samozřejmě ať už fanoušci nebo hráči na stadionu nemají vůbec žádný vliv. Takže možná by i tohle byla varianta přenést tu tíhu odpovědnosti z rozhodčího na hřišti na toho rozhodčího u videa, protože přece jenom je tam menší šance, že potom to nějakým způsobem ovlivní. Druhý příklad fungování rozhodčích na hřišti a VAR je znovu v komunikaci. Tentokrát v zápase Arsenal z Crystal Palace dostal zaha žlutou kartu za simulování ve Vápně, aby ho následně po zkontrolování VAR byla žlutá karta odebrána a nařídila se penalta. Tohle je podle mě taky špatně. Rozočí na hřišti a rozočí u videa by měly fungovat více jako jeden celek, spolupracovat spolu. V ideálním případě by měla zaznít píšťálka rozočího a v tu dobu by měla začít komunikace s rozočím u videa. Ten by se buď přiklonil ke žluté kartě zahy, nebo k pokutovému kopu, ale konečné rozhodnutí by bylo společné a okamžitě správné takhle když Zaha nejdříve dostal žlutou kartu a poté mu byla smazána a nařízena penalta, tak je to hrozně zmatený, působí to neprofesionálně a vůbec to nepřidává práci rozhodčím na hřišti, protože oni pak vypadají, jako kdyby to nezvládali, jako kdyby dělali chyby a vlastně video jenom opravuje jejich chyby, což podle mě není úplně ta správná mentalita a spíš než, že by video mělo opravovat jejich chyby, tak si myslím, že by společně měli komunikovat, a společně se dostat vůbec k tomu finálnímu rozhodnutí a rozsudku. Zároveň, jako další posun, bych viděl, že by se diváci na obrazovkách mohli dívat, co rozhodčí u videa řeší a zároveň slyšeli konverzaci obou rozočích. Na stadionu by to bylo asi složitější, aby fanoušci i slyšeli jejich konverzaci, ale minimálně u televizních obrazovek by nebylo určitě nějak složitý implementovat a byl by to velký posun dopředu, aby diváci lépe pochopili smýšlení rozočích a zároveň i celkovou práci u videa. Dalším problémem je délka celkového rozhodování. Není možné, aby se rozočí domluvali dvě minuty, zda to má být penalta nebo ne, jako to bylo v případě Jamesem proti Svancí. VAR má opravovat pouze jasné a zřetelné chyby. Proto bych dal maximální čas u rozhodování na 30 sekund. Pokud je to jasná a zřetelná chyba, není potřeba, aby se celkové vyhodnocení řešilo déle než 30 sekund. V ideálním případě by finální verdikt měl přijít přece jenom dříve, ale 30 sekund by mohla být nějaká maximální hranice, při které by se dalo čekat na finální rozhodnutí. Zároveň fotbal se může učit i z jiných sportů, ať už je to tenis, rugby, kriket a další, tak v těchto sportech už video funguje a mají s ním mnohem méně problémů. Ale je to samozřejmě dlouhodobý proces a ve fotbale video funguje krátkodobě, takže je přirozený, že to není úplně stoprocentní, ale je potřeba neustále pracovat na postupných vylepšeních a s videem pracovat tak, aby primárně usnadňovalo práci rozhodčím. Jak už jsem několikrát řekl, tak video ve fotbale určitě podporuju a chválím ho, stejně jako jsem ho chválil na začátku a už před jejím zavedením jsem byl pro video. A určitě je to něco, co fotbalu hodně pomohlo a musí zůstat. Pouze je potřeba s tím neustále pracovat a nějakým, zpří, nějakým způsobem se nezaseknout na mrtvém bodě. Pro dnešní video už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.